Takže ahoj lidi, tady opět Fudek po takovém krátkém challenge je s divadlem s Jovanem. A já se tady skoro. A jsem vám tady vychutil, že to je Španělsko. Země původu Španělsko. Španěl, jo. A nebudeš to dát tak, že ty to tady. Hej, nemám jí původu. Ale... Jo, klidně. A dám dívat, jak si kopnu tady toho víčka a řek, kdy to háje. A narval mi to přes jednu mého háje. Tého hýždě. No tak, komentuju to. Na posledním místě skončil divat, zatleskejte. Cože? Ty máš to říkat. To celý. Tak pak skončil Zeoman a pak rovněž se Zeomanem jsem skončil já. Takže... Tam je, panové, to byl malinký omyl. Je to přesně naopak. Co? Já jsem se cel. Ty jsi tady vytlus. Já jsem se dvě. Tam se jde? Jednu celou. Tady to fulit vyflus. Ne, tak dívat ne. Tak on už radši bude končit, tak čau. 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 Nekaz videa.